sbírá ze všech koutů tady kolonie kusy klacíků a dřeva, aby vyrobil masku. Jo. Ona má roušku, protože je ošklivá, tak... A je, já jsem to chtěl už ukončit, ty bláho, a oni dorazili, no tak to bude zajímavé. To bude teda zajímavé, já jsem to chtěl už ukončit dneska, protože už máme zase 2 hodinky za sebou. A já mám celkem hlad. A za mnou tady voní polívka, co jsem dělal, než jsem začal streamovat, takže... No nic, se nedá nic dělat. Jackson tady leží a je těžce zraněn. Pohmoždina. OK. Co umí? Zemědělství, zvířata a to je všechno, jo. To je jako všechno, jo. A kde jsou nějací ti parchanti? Medvěd tady je. Opatrně. Pojďme podél zdi. Určitě na nás vybafnou, ale tady jsou bylinky nějaký. Určitě na nás vybafnou, jakmile se s ním promluvíme. To bude ta smyčka tady těch mývalů. Jsou parchanti mýval. Aj! Jsou to ninjové! Vy dva. Jděte do zádu. Hlavně nestřel! Au! Vole, jí hnedka zasáhli. Oni mají obaluky. Takže musíme udělat obchvat. Tak. Zásah. Brak si. Neboj, oni tě nezasáhnou. Výborně. Tak, schovej se tady za roh. Zásah. Kubas. A jeřábková. Dožijte ho! Tak, akorát uši teda musí pořezání. Jo, jí to štrejchlo do trupů. Jaký ten luk zlomil pánev? Dobře, tak se můžeš sebe ošetřit, ale nabídni pomoc. Potíkrýt. Zapte ho! Výborně. Léčka. A to bylo ono už. To už bylo asi ono. Jo, to je Shark, jo, to je někdo jiný. Je to tenhle. Okay. Byl zachráněn a připojil se ke skupině. Takový smajlík. Výborně. Tak. Dobré. Zachraň. Nelze zachránit. Jo, aha. Dobrá. Nevězinská postel. Máme, Boraxi se sebou nemáme, co? A umí někdo z nich léčit? Uši. A Jackson má 2. Svlékni. Tak. Ještě by to chtělo teda asi třetí další postel. Aby si tam šla jeřábková lehnout. Výborně, ale máme to. Ten medvěd tady. Bacha na medvěda. Upust. Zvedni pemikan. Tak, výborně, pojď. Co dělá jeřábková? Zametá, ty vole. Jak vás vyléčíme? A se neléčí. Mé psychopatectví se nyní hodí, to teda. Takže se neléčí. Upust. Odpočívej. Tady můžeme prioritně ošetřovat, OK. A pak ošetři jeřábkovou. A pak ošetři sama sebe, což evidentně neděláš. Ghosted, ty zvedni pemikán. Dobrá. Kubasy, Ghosty, vyhlídejte. Žula, přidlice. Budílek, vítej, díky za follow. Vítej.
Zdar. Ha. Ošetřuje dlouho. Nesmírná bolest, špatné vědomí, pohyb. To vůbec není ve stavu... Vůbec není ve stavu, ve kterém bychom ho mohli transportovat. Medituje, no. To člověče, bych se radši asi možná pomodlil. Je to on nebo ona? Je to on, ale vypadá jako ona, jo? Je to homosexuál. Jackson se učil, že jíst lidské maso je špatné a hrozné, ale jednou, kdysi dávno, ho okusil. A byl vynikající. Schválně, kdo poznal, z čeho to bylo? Z jakého to bylo filmu? To jsem na vás zvědavej. Vy, pánové, nemůžete ošetřovat aspoň trošku. Lékařství 1, Kubas, lékařství 3. Hele, ošetřuj, pokus se zadržet i Řápková, to ne. Babicovi dobroty. Těsně vedle. Kanibal. Těsně vedle. Dobrá, ošetřen. Hannibal. No jak se jmenoval ten film? Mlčení jehňátek, výborně, chytilko. Získáváš zlatého bludišťáka. Bezvýznamné plus. Dobrá, a jak se teda jako vyléčí sama, když se nemůže léčit sama? A oni se vyléčí na cestě, nevyléčí se oni na cestě, nebo během cesty. Zahodili bobule a začali žrát pemikan. Jack se nemůže chodit. Takže my musíme počkat, až bude moc chodit. To není dobré. Já se tady úplně jako nechci utábořit. Tady je medvěd v okolí, to by nebylo špatný. A někdo jiný s tím léčením 3 by nemohl ošetřit. To je moc jednoduchý. Ne, mě spíš zajímá, jak by se mohla ošetřit sama, ne? Nechci, že se neošetřuje sama. Kdo to měl? Kubas to měl. Nelze upřednostnit, protože nemá přidělenou činnost doktor. What? Okay. No proto. Pozbíral bych tu pár bylin. No to se chystám, když teda jsme tady takhle jakože teďka odříznutí. Otázka je, pár jich tady bude. No jo, ale máme sebou nějakýho uši a Jackson a Jeřábková. Farmáře. Jeřábková. Jak jsi na tom, Jeřábková? Ježíš, to je v pohodě, prosím tě. Pojď to natěžit. Hlavně, aby ten Jackson mohl chodit. Oni si tam nějak polehaj. Vždycky vyplivne bobule. Ble, bobule, ble, brambory, ble.
Mně stačil článek od Rusovi, co si sám vyndal appendix někde za polárním kruhem. No, tak co máš dělat, že? Záchranka nepřijede. Co ten média tady? Tak, už nám jdou ulehnout. Ten nám jde taky ulehnout, ty Řápková tu stále tak nějak jako bloudí. Hele, natěžila si všechno, nebo se... Ne, vole. Mumlinko porodila! Takový prťavý. Ty takový prťavý nic malý. Ty takový malý prťavý nic. Štěně. Jedno? Jo, sakra, my máme zvířata furt uvnitř, jo. Domovská. Tak. OK, nemáme štěně. tak jinak. Je tady, on je tak malý to štěně, že člověk neví. Tak, máme štěně, prosím, pěkně. Malý štěně Yorkshire. Jsou mu 2 hodiny. A samozřejmě... Pomalu se to rozjíždí. Rota. Cynická svině. To je Rota. Co, to je ten Martin Rota, ne? Nebo co to je? To já fakt nevím, hle, já jsem tímhle těžce nepolíbený tím českým, tou českou scénou, takže možná jsem za to dokonce rád. V téhle kolonii máme teda zavedeno to, že minulý, nebo kolonisté z minulé kolonie, teda z podivných parchantů, se můžou inkarnovat tady do zvířat. Nemůžou být už kolonisty, protože jimi už jsou nebo byli, ale můžou se inkarnovat do našich mazlíčků a zvířat a tak dále. Takže zde máme Sabata, štěně Yorkshire. Kdo pak z minulých kolonistů by chtěl být Yorkshirem? Kdo pak by chtěl být Yorkshirem? Roberte, musí tady ten člověk být? Musí tady ten člověk být? Protože kdyby tady nebyl, tak to dám asi Darlonovi, protože jsme si loni na streamech vždycky dělali s Mumlinkou srandu, že to je, že jsme si dělali prdel, jako že to je náš syn. Takže Falk. Falk zemřel. Jedle, ty nechceš být Yorkshire? A Falk už nekouká na streamy, takže to mi přijde jaký trošku jako lehce bezpředmětný půl mozek. Jako jestli nechce nikdo z přítomných být, já to můžu nechat jako až chodí po stole, můžu nechat, až tady někdo bude, ale jinak to teda pojmenuji jako Darlon. Bude, myslím, že půl mozek Darlon to bude, ne vlastně Falk byl půl mozek, Darlon byl, co chybělo Darlonovi? Noha? Ruka? Něco? Nevím. Že si nikdo z vás to nechce, tak bude Darlon. No. Jsme na tom trošku jako špatně s jídlem. Lehce. Soudě podle prázdného mrazáku. A Mumlinko jde sežrat jedno z posledních jídel. Výborně. Jedle je krysa. Jedle není krysa. Acer je krysa. Dobrá, hele, nikdo to nechce. Takže... Darlon. Poslušnost. No, nevím, jestli to půjde teda jako... No, Darlon sežral nám jídlo. Darlon sežral jídlo. Budeme muset lovit, to je pravda. Budeme muset lovit a budeme muset sbírat. Tady máme nějaké bubule. Takže tohle z toho. Problém je, že tady úplně není moc co lovit. Co je tohle? Opičák. Ulovíme opičáka. Tady je krysa. Zase tak zoufalí nejsme. Tady máme nějaký divočáky, dobrá, to je možnost. A něco blíž, není něco blíž, malupy.
Jak se loví bumalopa? Když ona bouchne po smrti. Ona bouchá, ne? Inženýrství navržena na výrobu chemických látek a proto bla. Ostatní zvířata se naučila se vybývat, protože když zemře, způsobí obrovský výbuch. Jo, ona jako vybuchne a asi rozmetá kolem sebe ty kousky toho masa. Bych to tak viděl. Zajímavé. Dobrá. Jestli chcete jíst, musíte jít lovit a sbírat. Takže šup. Aspoň bobule. Sice z toho budete mít asi průjem, ale jde se lovit. Chytilko, nazdar. Nezapomeň na tu karavanu. Jo, vidíš, já mám karavanu. Jo, počkej, já vlastně přepnu do toho. Ježíš, Roberte, co bych si bez tebe počal? Vpravo dole ta rostlina, jo. Tak, tady máme teda, jsem si říkal, proč mám zraněný kolonisty. Oni nám žerou bobule, to je fajn, nežerou pemikan aspoň. Tak, my potřebujeme, aby Jackson začal chodit, to bude trvat sakra dlouho. Možná by mohl někdo pokácet. Jiřábková, výborně. Hele, asi on jim to nepřidává moc to. On jim to nepřidává moc morálku, co? Když tady jsou ty mrtvoly. Kouste? Že ty jsi stavitel. Víš. Kolik jsi to postavila? 42, hele. A postel by měla mít lepší, ne? 45 potřebujeme. Fakt to efektivita odpočinku, získávání imunita. Tady není rychlost léčení, ale odpočinek aspoň. Dobrá. Santi zkoumá. My tady máme tu ambrozi, ale ta myslím, že ještě ne to. Ta ještě není hotová tady. Jo je, počkej, ona už je hotová. OK. Tak jo, uvidíme. Ježišmarja, co se stalo? Jo, zabila opici. Výborně, Alexandro. Ulovila si opici. Merkur, kam šel Merkur? Bere bobule. Oni to sbírají rovnou to žerou, proč ne? Máme něco tady. Máme tady akorát opici. Budeme mít opičí kousky na brusinkové, s brusinkovou omáčkou. Takže takhle. Dobrá. Vy nemáte co dělat, to je sice krásné, ale nastavte zdravotnickou, tak. Já ho tam ale nedostanu, co? Nebo? Když tohle zruším. Tak, to by mělo jít. Výborně. Jsme zvládli. Ty jsme pohřbili. Hoši, ale asi tady budeme muset udělat trošku nějaký kryt, protože tady chvilku budeme, takže tohle natěžte. Ghoste, ty sice nemáš úplně všechen materiál, ale tohle by mohlo stačit. Sklidte tohle.
Výborně. Uděláme nějakou chatku aspoň, se tam zabydlíme. Opět si by měla chutnat jako kuře nebo alkohol. No. Ale ještě nikdo nevykuchal. Proč, počkej. Věš jí naporcovat, prosím tě. Ať máme z čeho vařit. 29 kousků masa. To není moc. Tady někdo šel lovit? Šel, ale neulovil. To je blbé. Dobrá, ale máme dost bobů. Počkej, proč jsi šel lovit krysů? Počkej, co tam bylo napsáno? Tam bylo něco napsáno. Jo, on už jí dal do toho, sakra. No, dobrý. Tam bylo jak, že se... Jo, on protože... protože já jsem mu dal, aby porcoval. Tak on šel hledat ještě nějakou mrtvolu, kterou by mohl naporcovat asi. Protože já jsem mu nedal zabít tu krysu. Cože je mezi, ale... Cože je mezi Mumlinko a... What? What? Kde? Co? Mezi Mumlinko a Alexandra se vytvořilo pouto. Alexandre, máš pouto s Mumlinkou. S Yorkshirem Mumlinko. Hele, máme sklizeň, hurá. Ještě by mohli umět přenášet ty Yorkshire, akorát bych chtěl vidět teda takový Yorkshire, jak přenáší ty polena. To bychom potřebovali trošku větší smečku, aby to odtáhla. Nazdar Mumlinko, máš pouto k tomu, k Alexandře. Jsi vybudovala. Koule určitě. Koule by si znědla všechno. A konečně jsme začali dnes něco dělat. Bylo na čase, celý den flákali. A teď na poslední, co? 2,5 hodiny začnete něco dělat? Pst, to jsou věci. A dobrá. A nábytek. Abyste tady úplně nebyli jako ve tmě. To uděláme takhle a uděláme tady ještě teda postele. OK, zatím udělejte tyhle. Tak. Tohle dáme Ghostovi. Přestaň krmit pemikanem, jsou tady bobule. Už jsi si vybrala tuhle postel, proč ne? A tohle to dáme jeřábkový. A tohle to dáme Kubasovi. Jackson má tady zdravotnickou. Výborně, máme tady takovou chatku. Máme tady chatku, tak to je krásný. Máme sklizeň, bylinky a... Ale už si se uzdravila. Krása. Krása. Co je tohle? Jo, to je Darlon. Mimochodem štěně jsem pojmenoval Darlon, protože nikdo nechtěl, tak jsem říkal, jak to pojmenuju. Chata v lese. No. Dokončili jsme zbraně. No, kecej. Nevím úplně, co tady chci dál dělat. Geotermální elektrárnu. No to je brzo, ještě to nepotřebujeme. Chtěl byste se nějak jako opevnit. Miniaturní kanón. Hele, to bych chtěl. Už to vidím. Tak. Dlouhý luky. Máme palný zbraně teďka už. Už máme palný zbraně, takže... Tady ne. Nevím. Hele, Jackson už může chodit, výborně, ale ještě tam zůstaneme chvíli, protože furt na tom není úplně dobře, zvlášť ta pravá noha. To vypadá velice špatně. Ghost si tady lehne a pozoruje hvězdy.
Kubas se prochází. Relaxujou, mají relaxační hodinku. Venku je 10 stupňů, nic moc. Vnitř je 22, to je krásný. A... Dobrá, dobrá, dobrá. Toho vepře tady ulovili? Asi. Já to nechci úplně jako hrotit, protože... Ou! Jsme jak... Jo, to bylo minule vlastně. A oni to ještě se k tomu vůbec nedostali. A tu ambrózi... To k tomu se taky nedostal nikdo. Šajt. A oni spějí teďka, ale už by se... Ano, vlastně už je jinde. Namas, co ty? Farmaření? Zemědělství. To jde, ale... Co jdeš dělat? Odpočívat. Nejdeš odpočívat. Jdeš sbírat ambrózy. Kde seš? Všechno. Děkuji ti, kamaráde. Tak. Do výluky na velký dostřel. No, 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 jako určitě, ale... Teďka prioritně uděláme ty věže, automaticky aspoň, abychom nějaký měli. Já budu potřebovat tady obráběcí stůl ještě. Tady takhle uděláme. On by to možná chtělo ještě zvětšit, co asi. A nebo vyrobit někde ještě, no vyrobit, vytvořit někde jinou místnost. To by asi taky úplně nebyl marný. Jak to tady uděláme? Takhle. Tady uděláme nějak... Ale káčko... Tak, že by. Tady to ale vystavíme kolem toho, protože tam je velice úrodná půda. Takže to postavíme kolem dokola. Ale nesmíme to zastřešit pak. Nesmíme to mít zastřešený. To by nebylo dobré. Jo, sakra, Alexandře, musíme udělat nový pokoj. Tím pádem, ale když tady vznikne mauzoleum, tak to je takový zabitý strašně ten prostor. Co kdybychom to rozdělili? A nechali mauzoleum takhle a tady udělali další nějakou výrobní místnost. To by nebylo špatný asi úplně. Čo? To by mohlo fungovat. Dobrá. Tady uděláme jakože takhle stěnu s tím, že tam budou dveře a bude to přístupný dovnitř takhle z obou stran. Okay. A tady, to mám zapauzovaný sakra, tady uděláme takhle třeba nějakou místnost. Uvidíme, jak se dál budeme posouvat. Cool, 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 cool. Ty jdeš dělat prezentaci? No jo, k se měj. Užij si prezentování. Co jdeš prezentovat? Dobrá, tady by to šlo. Takže budeme potřebovat jednak udělat teda nábytek. Máme postel nějakou někde? Nemáme. Nějakou postel. Prezentace na vodiče a izolanty. OK, velice záživné. Užij si to. Zmokne nám rejže, sakra. Brambory.
Do prkínka. Ještě, že to, tohle tady nehraje roli. Ty bys měl učit tkáně a kosti? Cože ty to studuješ, jedle? Šup, musíš mrskat latinu. Tady nám spinkaj a tady se děje co? Už je noční pták, ale nemá moc co dělat. Ale mohla by teda... Jo, stala je řápková a šla to dělat jeřábková, no tak nic. Nasnídejte se, máme tady bobule nějaké ke snídani. Musíme počkat na Jacksonovou, na Jacksona. Action Jackson, aby... A tady máme medvěda. Není tady jako fakt něco zajímavého, co bychom mohli sebou vzít? Ani jako ne. Bylinek máme spousta, to je v pohodě. Tady nejde přiřazovat pelechy, takže mumlinko si lehne kam chce. Což mi připomíná teda, že to dáme odmontovat tyhle ty krabice. No tohle to pak změníme. Tohle to pak přesuneme, tu ošetřovnu třeba semhlec. Nebo někam jinam, protože je blbý, aby byla takhle malinká. Takže, že by to někdo jako odnášel, ne, Merkur si to bere jako rovnou a ta ambrozie je tady, okej, okay. Ty děláš něco, ty přinášíš dřevo, ty vaříš jídlo, ty zaseváš oblast, co zaseváš, na to se vykašli, prioritně přenes. Tak. Církevní gimpl. Wow. OK. A máte vyloženě nějaké jako předměty? No asi určitě, ale jako věnující se náboženství. Přímo jako asi máte předmět náboženství, ne? Merkure, vařilo by se ti líp, kdyby jsi to všechno přenesl. On si to prostě nepřenese. On bude chodit radši... Radši bude chodit. Máme povinné mše a nábožko. Povinné mše dokonce. Zajímavé. A co jste katolický? Nebo evangelický? Tady teda přiřadíme Alexandru. Tak, máš nový pokoj. Snad se ti tam bude líbit. Ale tohle nám za chvilku vyroste, to je krásný. Radagastík, nazdar, vítej. To byl doktor Octopus, takže doktore Octope. Pravděpodobně asi. A ty jsi věřící? Na to se jedle. Roberte, na to se neptáš. Jsou tři otázky, na které se neptáš. To si pamatuj. Tři otázky, na které se neptáš cizích lidí. Kolik bereš peněz? Koho jsi volil?
A jestli jsi věřící. Hele, už jsme ti tam zavedli lampičku nějakou. My bychom mohli asi začít, počkej, já potřebuji jednak natěžit trošku toho, trošku oceli, teda ocele někde. Oceli? Ocele? To myslím, že jde obojí. Jedno. Čuníci. Jednoho ulovíme. Zkusíme. Něco málo natěžíme, než to natěží, než se tam někdo dostane, aniž než začnou něco dělat. Někteří učitelé vám říkají, koho volili? What the fuck? No tak, ty vole, to nevím, ale to není úplně zrovna dobrý. Tohle učitel by úplně jako si myslím neměl. Ale budíš. Jo, my nemáme zase dřevo. Ten chladák je to ovlivněný. Jo, je to ovlivněný. Uvnitř je 23 stupňů. No to je krásný. Aspoň něco málo natěžte. Tak. Díky za upozornění. Neřvi na mě! On tam nosí ty jídla. Nosí. No počkej, on vždycky dá, ono zmizí to. 4, 5, furt tam je 5. 5. Uvařil 4 jídla už jich a furt... Oni to furt berou, ty parchanti. Hele, kde je Jackson? Co dělá? On si bere bylinky pro sebe. On je doktor? Co? Ne, tady? Ne, tady. Oj! Pistol má, samopal má, ochutnávač. Bych chtěl mít nějaký zaměstnání teda. Revolver. To není dobrý.